jsou takový příklady sucha nebo dalších klimatických událostí, které jsou považovány za 500leté a přesto se koncentrují hodně v téhleté době. Jo, takže to klimatické prozření nás teprve čeká. Že jo, v Praze furt je takovej velký odpor proti teda tomu zelenému údělu, zelené smlouvě, Green Dealu, ale to je vlastně záležitost, která původně vznikla v prostředí velkých bank a okolo roku 2017, že ty banky si uvědomily, že klima jim může rozbít velké projekty v Indonésii, zejména v té jihovýchodní Asii teda, a zároveň ty velké projekty může rozbít i nechuť lidí podporovat neekologické kroky. To znamená, okolo toho roku 2017 vzniká něco jako zelená smlouva mezi bankami ve znění, že nebudou finančně podporovat projekty, které jsou ekologicky pochybené. Jo? A teprve z prostředí těchto bank se to dostává do Evropské unie, kde se z toho stává víceméně ideologie. Saša Vondra mi vyprávěl, jak dohledával, jaký má kdo vzdělání v těch komisích Evropské unie. Tak tam vlastně převládají lidi, kteří vystudovali buď to marketing nebo politologii. Prakticky tam nejsou přírodovědci a vůbec tam nejsou technici. Jo, což z hlediska té energetiky je základní prostě jako záležitost. Možná je to i chyba vlastně přírodovědců nebo techniků, že vstupují méně vlastně do politiky. Jo, ale jenom, že pak dochází k tomu, že s nás tenhle ten typ lidí podlehne nějaké ideologizaci. Jo, a my se pak na to díváme jako na nějaký výstřelek Evropské unie. Ve skutečnosti ten zelený díl tady s námi zůstane. A pravděpodobně velké a malé elektromobility. Velká elektromobilita, to jsou příměstské vlaky, ale pochopitelně tu energii musíte mít relativně čistou, jo, dejme tomu jadernou nebo něco takového. Takže u těch vlaků, to znamená, když potřebujete míň automobilů, to funguje podstatně lépe, teda ty úspory. A pak to dobře funguje v tom hodně malém měřítku, když si koupíte elektrokolo a k tomu prostě panel a to elektrokolo si víceméně sami nabíjíte. Jo, tak jsou jako dva případy. V okamžiku, kdy máte jako politické zadání, nekupujte jednu věc, ale kupujte jinou věc, jo, tak je v tom vždycky nějaká manipulace. Jeden právník, který pracoval jako překladatel pro Evropskou unii, pak napsal docela pěknou knížku o vnitřním fungování Evropské unie a píše tam skoro doslova, že Brusel je hlavní evropské město lobbyingu, a že se odhaduje, že až 80% rozhodnutí Evropské unie je přijato pod tlakem nebo pod modifikací spíš jako vlastně soukromých firm a bank. Jo? Tak to je jako zase je to součást našeho světa, je to podobný jako u nás, tam je to víc svázáno nějakými pravidly, že jo. Já už nevím, počet těch lobbystů třeba v tom Bruselu je odhadovaný něco mezi 10 až 15 tisíci jenom. Jo. Tak jo, zatímco u nás a dál na východ je to už taková záležitost trošku jako divočejší, korupční, jo, účelová. Nebo není to nic, čeho bychom se dokázali jednoduše prostě zbavit.